Ve vršovickém klubu Endorfin proběhla unikátní tisková konference. E-sportová organizace Entropic představila nového ambasadora svého týmu. Po Vladimíru Šmicrovi se tak další tváří tohoto týmu stal zápasník MMA. Mach Muradov! 30-letý Muradov má k e-sportu velmi blízko a těší se, že se odreaguje od tréninkových stereotypů. Jsem rád, prostě jsem v tom týmu a jsem poprvé za 15 let zahrál Counter-Strike. Hraju víc Dotu a mě to baví. Spojím se s těma kamarádama, s kterýma jakoby jsem hrál 15 let zpátky a prostě jakoby vypnu se od toho rytmu se trénink domov. No. Majitel týmu Martin Kabrhel tak získal do svých řad po Vladimíru Šmicrovi další velké jméno. Tak s Machem to bylo jednodušší, protože je to hráč, je to sportovec, má rád ty hry, takže bylo to dobrý. A co očekáváme je to, že je to opravdu velká sportovní celebrita, takže by nás měli bychom i přes něj oslovit další mainstreamové fanoušky a dostat ten sport zase do širšího povědomí. UFC zápasníka Muradova chválí i hráč Entropiku Michal Rekl Karlíček. Byl jsem překvapený, ale šlo mu to jako dost skvěle na to, že to nehrál 15 let a na to, že má hlavní sport MMA a ne CS, tak dával docela slušný. Vůbec nebudu lhát.